Čau lidi, já jsem Luka z kanálu Luka Games a dneska si zahrajeme Minecraft, poprvé na tomto kanále. A zahrajeme si minihru na Hypixelu, myslím, že se to jmenovalo Galaxy Wars, což je úplně Star Wars. A takže jdeme rovnou na to, kde to je tady Galaxy Wars. Tak, teďka půjdeme za Jedi, já už totiž vím ty ikony a já to udělám tak, že tuhle celou hru se pokusím mít za Jedi. Dneska budou 3 hry, takže to bude mít třeba 3/4 hodiny, nevím. A druhou hru půjdeme třeba za obyčejného vojáka a druhou za toho, teda třetí za toho Hooky, nebo jak se jmenuje, teďka takový ty chlupatý. A v druhém videu zase půjdeme třeba za Sitha, pak za částeček Boba Fetta a pak za Stormtroopera. No, nevím, jestli to bude přesně v tomhle pořadí, ale těm Jedi a Sithy ty bych chtěl dát jako první pokaždý v těch videích. A začínáme za 20 sekund, tak a o co se v téhle hře jedná? Prostě jsou teda útočníci a obránci, což útočníci jsou rebelové a obránci Imperium. A my máme za úkol, jakož teda pokud budu rebel. Jo, jak vidíte, máme tady eskortovat tohohle droida. A tohle jsou Stormtroopři, kteří jsou ovládaný počítačem. Ty, který mají, a tamhle už jsou nepřátel. A jak vidíte, fakt úžasný. Já jelikož hraju za toho Jedi, jo, tohle je moje abilita, kterou má Jedi, že můžete ten meč takhle hodit. A pak tu máme ještě, no, tak teď to neukážu, akorát se trochu zeslabím zvuky. Tak 28 dáme. No, snad ukážu teďka, jo. Takže, když tak dodáte, tak jste super rychlí. No, teďka dali ten flash. A nic nevidím. Umři. Jak mě může dávat tolik poškození, když já jemu ne? Ne, Boba Fett. Za to s tím světelným mečem mi to zase tak nejde, no. A jak jste, nevím jestli už to bylo, ale zatím jsme myslím, že měli jenom zelený, a ono se to pak mění, že dostanete třeba ten modrej a mění si to mezi právě tímhle s tím zeleným a červeným, teda modrým. A u Imperia tam se mění zase trošku vzhled, buď máte jednoruční meč, anebo Twin Bladeu, jak mýval, no tady víte, má zrovna tu. Kurňa, petting. Kde má meč? Kde má meč? Jo, to je někdy taková chyba, že prostě se vám nevrátí do inventáře, ale když ho hodíte, tak ho máte. Musím chvíli jo, dali jsme si asist. Jak vidíte, hápka se vám postupně regenerujou. Nestrefil jsem ho. No tak, jo. To byl jenom trooper. Škoda, nevadí. Co? No fakt, ještě nemáme žádný kill a fakt za ty jakoby částečně, no, Jedi se mi moc nedaří, ale zase za ty někdy, jo, ale tady za právě se mi vůbec nedaří, málo kdy si dám kill. No, nedal jsem ho. Tady se ukryjem. Dáme přes polní běh. Zabijeme si troopery. Tady jsou, myslím, že pak taky nějaký coiny, jako na tady Hypixel. Nechte mě bejt. A vlastně, my jsme se ještě nedostali ani k prvnímu pointu. Ono je to fakt někdy po náhodě, když schytáte tým, který to fakt klouně neudrží, tak můžete se nemusíte dostat ani vůbec k tomu prvnímu bodu.
Což je asi náš případ. Ne, please. Já dostanu klepec a když tak mám vyplay ten chat, tudíž... zabili mě, takže když tak tady se nezobrazuje právě kdo umřel a tak. Protože je to někdy dost otravný. Umři, Bobo. Bobama, kde se dápek? Jo, zabil jsem ho, bezva. A fakt tahle minihra mně se líbí. A jak vidíte, už nám zbývá jenom minuta a půl, což není pěkný. Ale když to dostaneme ještě těch 9%, tak se nám to přibyde nějaký čas. A jsem mrtvej. 96%, udělal jsem 5%, tak. A volám se za další menší neaktivitu, já prostě jako samozřejmě musíte chápat, že jako třeba někdy se mi chce, ale třeba něco mi do toho vleze, ale prostě jako na natáčení nemusí být někdy čas. A teďka bych to chtěl fakt jako zkusit, fakt za toho Jedi mi moc nejde. Jako změnit, teďka budou vánoční prázdniny, tak z něčeho zkusím natočit, akorát, no vlastně akorát ve čtvrtek jsou právě samotné Vánoce a já nebudu částečně doma, nebo budu, ale od pátka do neděle budu pryč, takže třeba v neděli, pokud fakt budu mít čas, tak bych něco natočil. Kde jsme? Jo, už jsme dosáhli toho prvního bodu. No dobrý, zabil jsem ho. Za tyhle by se měl taky dostávat nějaký zkušenosti. Od jsem Sithský lordu. Top! Kurňa, fakt mi to za ně moc nejde. Na další hru si dáme asi obyčejného vojáka. Ne. Fakt, protože jako když po vás šijou, tak než vy to k ním doběhnete, oni vás můžou zabít. A co jim Sithi, nevím jestli to mají i tady Jediové, tak ty mají tu schopnost, že se jim ty hápka jako, že oni můžou vám odrazit vaše střely. A tím pádem se to jako odrazí zase na vás jako ve filmech třeba. Boba Fett. Jak milé překvapení, ale já vás nechci. Co? Ale dobrý, zabil jsem ho. Já s ním mě zabili jiní. Nejradši bych si tu klásu změnil, ale jak jsem řekl, dáme jednu celou hru. Bobo. A v příštím videu to asi dáme právě, který bych chtěl fakt natočit buď v tu neděli, alebo ještě třeba zítra. Nevím. Uvidím jak na... Ne. Dopr. A jak vidíte, máme teprve 16% a už na to máme jenom 2 minuty. Což asi nestihnem. Protože jak vidíte, oni nás furt držej tady. My je nemůžeme dát. Tak. No, kurňa. Fakt někdy to je těžký, že oni vás, to se mně právě stalo. Než jsem šel natáčet asi tak před hodinou, jsem to právě si dal normálně, co mi dalo takový damage. No, mrtvej. A se mi stalo teda, že jsem hrál za Imperium. A my jsme je tak nehorázně rozjebali, že oni ani nestihli dát
ten bod A, že prostě jsme je nehorázně prostě dali. No, to nejde. Vždyť, kolik nás je, ty voho, vždyť. Tady podle toho jsme jen 3. Kolik nás je? Tady 1, 2. Jsme 2 a tady po nás prostě jdou. No. Co to máš do prdele bejt? Fakt? Kolik nás je? No. 15 zápek mu. Ale jak to, ty vole? No, 60 vteřin do konce. Jak? Tak rychle. Asi to, jakože do mě střílejí třeba 5 nebo kolik, tak mě to sejme. Jo. Zabil jsem 2, dobře, aspoň něco. Už bych si to dávno změnil, nevím jestli na hůk je. Teď jsem zrovna použil ten speed, abych byl to. No, za 16 vteřin do konce, tak první hru jsme prohráli, to už je samozřejmost. A u druhý to uvidíme, jak na tom budem. No, prohrám. Ta hudba je fakt dobrá, že ono fakt to na konci si zahraje tu takovou menší parodijku na tu písničku ze Star Wars prý. Dam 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 da da dam dam dam. Dobrý. Tak, jdeme hnedka na druhý a teďka si zahrajeme teda za někoho jinýho. A nechám teďka načíst ten texture pack. Nebo resource pack. Pardon, já jsem teďka už přes týden nachcípanej, takže možná to na mě bude poznat, takže Knighta už si teda nedáme, a teďka si dáme Brawlera nebo Soldiera. Dáme Boba a ta. Nedáme Soldiera, protože tohle video bude jenom o rebelech. A 2 vteřiny, bezva. Jau. A jinak vám přeju, sice ještě nejsou Vánoce a plánuji ještě natočit ten nový video vánoční z Mindplexu, že mají tu takovou hru, minihru na to. A jo. A teda, nebo Soldier, ten má 2 schopnosti. Standardní blaster, RPGčko, částečně. No, úplně, ne částečně, ale úplně. A sítí. Pak tu má dronu, kterou když vypustíte, tak za vás samozřejmě střílí a flash by to měl být. Bobo! Dobrý, zabil jsem Bobu. Trooper. A vlastně to, vy jako když hrajete za rebely, tak můžete tady zabíjet ty Stormtroopery, ale když hrajete normální, tak nemůžete. Teda když hrajete za troopery, protože rebelové nemají jakoby, že nikoho takhle na pomoc. Tady je mrtvej, bezva. No a vidíte, 0 smrtí, už 5 killů. Granát. Cípěte vy hajzlové. Přebíju RPG. RPG. První smrt. Ale 6 killů, 2 asisty, trooper killů 5. A jak jsem teda řekl, oni mají na Mindplexu tu minihru, myslím, že to bylo Horseman Chaos. A z toho chci natočit, protože fakt jako ona to je dobrá minihra. Hodně dobrá. A to fakt zaslouží si za natočení, akorát nevím jestli vyhraju, protože mě ta minihra moc nejde, nešla. Jsem ji hrál naposledy. Proč ty blastery nejsou jako ve Star Wars Battlefront, že nemají, no mrtvej.
že se můžou jenom přehrát a ne nabíjet. Pak když tak... Já to zapomněl. To vypadá jako... buď nějaký kluzák nebo nějaký X-Wing. A tahle mapa... no to je vlastně jediná, která tu je, ale něco mi připomíná, já teďka nevím. Jo, zabili jsme ho. Tak, granát. A já teďka nevím, možná je to nějaká mapa z filmu, nevím. Moment, měl bych jít k droidovi, abychom ho to... Já nechápu, co ty ostatní dělají, že jsou prostě někde a já jsem na sebe hodil vlastní flash, kurva. Pardon za prostý slovo, ale ono to jinak nešlo. Ne. Tak, hodit. Teďka tady se na chvíli zakempíme, aby se vygenerovaly hápka. To bylo těsný. Nevím, jestli jsme dali nějaký kill, protože nemám samozřejmě ten. Imperium. Jo, dobrý. Seglen takový stří. Chodně. Jak vidíte, jsou tu... ne, oni jsou všude. To tady asi hrají nejradši za ty city. Za ty já hraju nejméně rád. Ne. Já jsem s... to bylo těsný. Tak. Přebiju RPGčko. S RPGčkem jsem ještě nepodařilo nikoho zabít. Aká škoda. Jo. Tureta. Si tak vystřelím, protože 8 nábojů je fakt málo. A možná budu mít jednou Star Wars Battlefront, takže jestli to budu mít, tak to 100% natočím. Protože to je úžasná hra a stojí za to koupit. To je aspoň podle mě, co jsem viděl videa a hrál jsem betu, hodně dobrá hra. Ne, nechte mě. Škoda. Ale tam co bych chtěl dostat Far Cry 4 a to Black Ops 2, Call of Duty. A z toho bych chtěl natočit, když tak nějaký video. Tudy. Rozhodně chci mít takovou sérii z Far Cry 4, nevím jestli přímo single player, ale chci mít sérii z těch kooperativních hovno z uživatelských map, protože nějaký můžou být fakt dobrý. A mohli by stát za to. Dobrý. Tyjo, tureta to kosí, protože to cvakání je právě že to. Jdem. Tak víte, fakt to dělá i ty zvuky ze Star Wars, ty výstřely. Mě nedostaneš. Ne, dostal mě. Do prdele. Už natáčíme, tyjo, už 19 minut. No, tak to jsem zvědavej, poněvadž ještě máme jedno kolo. Jak jsem říkal, to možná bude mít těch 3/4 hodin, ale bral bych ještě... dobře. Bral bych, kdyby to mělo míň, protože já to ještě chci dneska vydat a plánuju. A to dneska je když tak 22. To by mělo být, úterý. To chci vydat ještě a pokud ne, tak to uvidíte asi až ve středu. Tak. Do prdele. No, flash, tak jsem hovno viděl. Ale 17 killů, 15 asistencí, 5 smrtí, to je hodně dobrý.
A už máme další point, jak vidím, protože 1% to už je fakt maličko. A má na to ještě 2 minuty, takže to už stačí jenom, abych k tomu... Tak nic. 6 minut na to máme, hodně dobrý. Mrtvej. Tak. Jo, teďka děláme jasně, bod C. Bezva. Ještě 2 body. Jsme v nějakém hangáru asi, že oni mají teďka spawn v tom křížníku. Stormtroopři. Uh. 19 kg, dáme 20, musíme dát, musíme. Snad jsem ho oslepil, protože já taky nic nevidím, do prdele. Takhle jsem zasáhl. Měsícký lorde. Boba. 21 kg, je. A teď se stáhnu. A Tureta dělá práci. Asi troopery. Kauz mi vzala. Jak vidíte, ty oni jsou všichni za Jedi. Teda za City. Dobrý. Boba. My dalšího Palpatína nechcem. Dobrý, Tureta dala za mě killa. Já dal kill, bez 2. Zebněte. A škoda. Teď je blbý, že jsme částečně hnedka nad jejich spawnem. Takže teď si musíme dávat majzla. Tureta. Do boje. Těch vylezlo. No, do prdele. Vydrž. Kde je Boba? 27 kg, 5 smrtí, 23 asistů, hodně dobrý. Ještě nás čeká jedna hra pak za toho Wookie, za toho se mi moc nedaří, jako nejvíce mi daří právě tady za našeho milého obyčejného vojáka. Ačkoliv člověku by se měl dařit za Jedi. A kdo ví, třeba když budu mít náladu, tak natočím to druhý video, jak jsem říkal, ještě teďka. Že když už v tom jsem, a možná to, když budu mít dál, tak to, rozhodně to neudělám v jednom velkém, protože kurně, kdo by se s tím, do prdele, 30 kg, hezky, kde jsem to nahrabal. Kdo by se s tím chtěl srát, nebo spíš, já klidně, ale kdo by to chtěl uploadovat samozřejmě. No ještě, upload by nebyl zase tak vlastně, jako by špatný, ale render. No jestli to bude jako u minulýho videa, že jsem, nevím jaký to bylo, že mi to trvalo tak 5 minut, nějak 30 minutový video nebo 20. Myslím, že to bylo to Interande, nebo to předtím, já už teďka nevím jaký bylo předtím. Tak by to mohlo být rychlý, což jako doufám. A já jsem úplně jako přemýšlel, jestli mám natáčet jako nějaký minihry z Minecraftu. Jako minihry určitě jsem se rozhodl, že budu natáčet, ale jako standardní Minecraft rozhodně ne, protože já nechci být kanál, který natáčí Minecraft, já chci být kanál, který tak maximálně Minecraftový minihry. Protože minihry ty jsou fajn a nevidím důvod, proč bychom je neměl natáčet, ale nechci být prostě v té komunitě, který natáčí Minecraft jako kompletně. A vyhráli jsme. První hru jsme
Teďka nevím, jestli vyhráli nebo prohráli, já teďka, jo prohráli, protože to si myslím, že jak jsme se teďka vzpomněli, jak jsme dostali na prdel. Tak jdeme na třetí a poslední hru, teďka natáčíme přesně 25 minut, takže to vyjde tak nějak na 35 a teď si zahrajeme teda za tady Brawlera. To je, ten má úplně stejný equip jako Boba, nebo ten Bounty Hunter, akorát místo toho, že Boba ten má tady ten Elektroblast, ale Hooky ten má bez slam. Teďka nevím přesně co je, já jsem za něho moc nehrál. A, teď to nabíjelo nějak rychle. Ale mohli by udělat jako třeba ještě jednu aspoň mapu, protože tuhle tu minihru hraje celkem dost lidí, tak nevidím důvod, proč by nemohli. Jo, a Hooky má teda částečně brokovnici, ten tu má i Boba Fett a vlastně Hooky ten má kuš. Prostě takovou tu jejich kuš. A frag grenade. Do prdele. Neba. A jak jste viděli, jo, jeden kill jsem si dal dokonce. Pěkný, pěkný. Cípni. Já. Cípni. Boba, kde je Boba? Tamhle je Bobík. Dobrý, mrokovnica pomohla. Tak jsem zvědavý, kolik si dám, protože tohle jsem měl jenom nějak 2 bitvy. Ale ne, dokonce jsem, že se mi za něj moc nedařilo, takže jsem ho částečně hnedka vypnul. Tak teďka zkusím udělat takový rašík. Jo, zabil jsem ho tím. Tak. Co jí děláš? A dejte i vědět, když tak, pokud se vám video líbilo, tak jako zanechte like, abych věděl, jestli mám to vůbec natáčet, jako já to chci natáčet, ale záleží hlavně na, sakra, granát. Záleží na vás, když vás to nebude bavit, tak natočím třeba jednu za fakt hodně velký čas, nějakou minihru a uvidím. Akorát já ještě nemám skoro žádný fanoušky, takže zatím je částečně jenom na mě, no. Jako jak to chci natáčet, protože pochybuju, že mi někdo dá jen tak like a napíše, jo, máš to dobrý. Což pochybuju, jako mě to nevadí, když napíšete třeba komentář, že jsem to měl blbý, ale laskavě, když tak na tom napište, co se vám na tom nelíbilo, na tom videu. To chci vědět. Abych to mohl prostě zlepšit, zkusit. Ale že třeba napíšete třeba, že jsi takový kokotivo, vypani z českého YouTube, nebo tě nějakou půl do prdele. Tohle fakt jako prosím vás ne, tyhle komentáře se ty ignoruju většinou a pak je ještě i mažu, takže fakt jako prosím. Nedělejte to, pokud ničím těma hitama nedosáhnete maximálně to, že toho danýho, že naserete maximálně sami sebe. No to ne. Bezva. Tak. Tak. A já jsem se nikdy nepovažoval za fanouška jako Star Wars. Já vlastně jsem chtěl jít do kina na ty 7, ačkoliv jsem neviděl žádný ostatní, ale prostě mě zaujal trailer, tak jsem na to chtěl. Ale jak onemocněl jsem zrovna, jak jsem říkal, že jsem byl, tak jsem nemohl jít. Což mě nehorázně naštvalo. Tak jsem aspoň to si udělal o víkendu teďka maratonek. No, úplně o víkendu ne, protože jsem to dokoukal až včera. Dokoukal jsem prostě všechny díly Star Wars. Zas mrtvej. Takže mám hezky dokoukaných všech 6 dílů. Ale nebudu vám o tom mluvit, ačkoliv máme teďka hru s tématem, nebo mini hru s tématem Star Wars, ale za toho Hooky, nebo jak se jim říká, prostě za toho Brawlera se mi hraje taky celkem dobře, jako
Není to pro mě žádná sláva. Tak. Mrtvej. Pardon. Tak. A možná když budu chtít, uvidíme kolik budeme mít minut. Teď máme 30. Tak bych možná dal ještě jednu a zkusil ještě jednu za toho Jedi. Uvidíme. No to už tak. Možná někdy jindy, protože já plánuju, že nejen, že ty minihry budu střídat, ale... Nebo... No střídat a taky někdy ještě třeba natočit tuhletu, ale... Tuhletu možná ne, protože... Tohle je furt jen ta sama mapa a třeba Bed Wars, ty bych mohl, protože... To je to fakt ona, jako jak schytáte dobrý tým, abyste vyhráli. Tak, já už nevím co říkat, tak já už částečně jenom mlčím. Cipni, jo dobře, Boba. Pojď sem, Bobíku. Nabít. Bobo. Bobík, padl. Bezva. Já dostávám. Cipni. Ja. Dobrý, zasáhl jsem ho. Tak zalezeme. Je dobrý. Jemu se podle mě regenerují rychleji životy. Umřel jsem. 10 kg, 8 asistů, 8 smrtí. To je dobrý celkem. Ale fakt nejvíce mi daří za rebely, za toho obyčejného vojáka. Já spadám, jsem trošku ospalej. Jsem se večer vůbec nevyspal. Boba. Ne. Tyhle šmejdy je těžký trefit a dávají poškození jak svině. Jak jsme na tom... Jo, už mám skoro druhý. Dobrý, zabil jsem ho. Už máme to druhý. Skoro. No, musíme dát to 1%, jinak jsme v koncích. Takže máme už jen minutu. Tyvo! Já už jsem tam byl, kdyby se hnul aspoň o kousí línek, tak bychom to dali. Škoda, že tu není voice chat tak v CSku, protože bych teďka jim řekl, že jdeme prostě rush. No, tady někteří jenom kempěj. Imperium nám nakládá, no. Tak tohle bude možná rychlejší hra, než jsem čekal. Ty, on se furt nehnul. Jasně, protože on se nehne kvůli Imperiu. Protože furt tam jsou nepřátelé, takže se nemůže hnout. O, dobrý! Bezva. Na poslední chvíli. Máme další 4 minuty na to získat další point. Dobře hoši, dobře, to vyhrajem. Doufám. Vyhrajem. Je vždycky.
Škoda. Ale já si myslím, že 2 killy. A to jsem jim dobře vlezl to jsem jim dobře vlez. Jdeme! Kudy jsem to vlez? Nevím, sedu na to, jdu normálně. Jo, tamhle tudy! To jo! Ale Hyukiové mají zajímavý. Mají zajímavý zbraně. Dobrý, droid je mrtvej, nebo droid ne. Ty já nevím proč, já musím prostě udělat zvuk, jako kdybych ten granát házel doopravdy, prostě. Skapejte, hajzlové. Mrtvej, jsem tam chtěl zkusit rašnout a udělat tu seismickou věc. 38% první, jo, to nedáme, podle mě. Jsme v koncích. A vlastně, já jsem neměl v plánu tohle natočit, jenom jsem si prostě teďka po večeři řekl, že jsem si prostě řekl, tyvo, teďka hraju dost právě ty Star Wars v Minecraftu. Proč to kurňa nedá točit? Nakonec jsem se rozhodl, že to teda natočím. Mačičko Maria. Kdo? Nějaký trooper, ne? Prdele. Jak když se koukám na čas, další už si nedáme, teď máme 37 minut. A já to nechci mít fakt dlouhý. Přes 40 minut to bude mít určitě, protože tohle ještě nedohrajeme a pak plus ještě rozloučení. Co to kur? A víte co? Zbytek hry si dáme za Jedi, až teďka umřem, protože chci to ještě za něj zkusit, aspoň na tu chvilku. Takže teďka se nechám částečně jenom zabít. Jako jestli někoho z nich pohřbím, tak se zlobit nebudu. Tak, umřel jsem a rychle. Máme půl minuty. Já chci ještě Bobu. Teda hovno Bobu. Já chci ještě Jedie. 20 vteřin. No, tak asi nic, no. No nevadí, tak jak jsme viděli, za Jedie se mi dařilo nejmíň, protože jsme si dali nejmíň killů a prostě nemám hrát. Prohra. Wow. To hodil jsem nejmíň 1000 světelných mečů. No, tak to je asi konec, nakonec to nemělo, jak jsem čekal, že mi to hodí hezky těch 40 minut a já bych se tady s vámi chtěl rozloučit, uvidíme se u dalšího videa, nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud se vám video líbilo, pokud se vám nelíbilo, budu s tím smířený, dejte dislike, nikdy nebudu, no to je jedno, ale dejte klidně i ten dislike, koukněte se klidně na někoho jinýho, kdo natáčel tuhle minihru, vím, že to natáčel třeba Gamer, teda Jirka Král, vím, že Gaming.cz to natáčeli, hodně kvalitní youtubeři a to rozhodně vám to tady doporučuji tuhle minihru si v případě zahrát, je vážně dobrá a na viděnou, tak asi čau.